Petře, co máte všechno v akademiích na starosti? Tak v podstatě všechno, co se týče brankařiny a s tím věcí souvisejících. To znamená, jak nastavování tréninkového programu v akademiích, tak i třeba výběr trenérů, brankářů do jednotlivých akademií a asi tak. Všiml jsem si ale, že hodně pracujete i třeba vy osobně s XPS, takže máte na starosti i takové ty věci, které jsou, které přesahují ty brankáře? Už ano. Je pravda, že v posledních měsících jsem se vlastně XPSku věnoval výhradně a vzhledem k tomu, že jsme tenhle ten program jako trenéři brankářů začali využívat jako první a měli jsme s ním největší zkušenosti, tak mě vlastně i Karel Poborský požádal o to, abych trochu pomohl aplikaci programu XPS do, nejenom do regionálních akademií, ale i do reprezentací a vlastně v podstatě pak i až úplně do celého fotbalového hnutí. Co je důležité u golmanů ve věku 14-15 let rozvíjet? Dá se říct jedna oblast nebo jedno téma. V podstatě brankařina je komplexní sport, kde je potřeba věnovat se kvalitně jak technice, tak psychice, kondici specifický. Takže ten doopravdy nemohu vyzdvihnout jenom jednu konkrétní nebo dvě konkrétní věci, které by se měly dělat, ale jde o to, že přecházíme na velké hřiště a asi nejdůležitější teď je to, aby brankáři navnímali prostor vůbec celého hřiště velké branky a vlastně dokázali se pohybovat v těch správných prostorech a ve správných úhlech.